Dobrý nohy, víš, takže... A pojď! Doj! Jeď! Jeď! Máš patou na zádech. Nohy! Co je to... Jeď! Co je to za malýho šuldu za mnou, vole? Doj! Nohy! Pojď, pojď! A hop! Hop! Nohy! Dobře rozjíždí, za 14. A pojď! Hop! Hop! Nohy! Pojď! Hop! Nohy, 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 nohy. A pojď! Hop! Nohy! Hop, hop! Nohy! Hop! A pojď! Hop! Já vám představím druhou poslední rozmahu, aby se na tom opět vidíte, že Veronika Lukášová stává na 2744, Veronika Pálá, na 2769. Vedro rozmah je vrátková na polevo. Hezky!